přijďte se podívat na Poslední bastardy. V kinech od 25. října 2012. Ale to nezmění. Libore, to nezmění. Opatrně, tady nejste na závodišti. Tady to vidíš, jo. Akorát surfujou, když tak. Jenomže surfovat vlastně dohromady taky pořádně neumí. Jste Majer? Já běžím. Jak to, že vy mlátíte kluka? Co mi to řek? Že vy ho mlátíte? Pane Balogu, já ho mlátím proto, protože na mě drzý a sprostej. Říká mi buzeranty například. Ale to je moje dítě. Vy ho mlátit nebudete. Máte pravdu. Já ho nebudu mlátit. Já to budu dělat jako ostatní učitele. Napíšu poznámku, tu pošlu na OSPOD, na sociálku a na město. Oni vám seberou přídavky. To bude nejlepší. Jo, máte pravdu. Ale... Co seš tak drzej na učitele, ty buzerante jeden! Ty hajde! Do ty vypravy jsi se takhle!